Co si myslíte o návrhu ministra Dobeše zrušit některé střední školy? Tak já si myslím, že to není úplně ideální varianta, vzhledem tomu, že kvalitních středních škol docela ubývá. Teď jde o to, že jestli to bude rušení těch nekvalitních, nebo vzhledem tomu, že jsem sledoval teď ty zkušební kolo státních maturit, takže myslím, že to nedopadlo úplně ideálně, ale zase si myslím, že to bude na ostatu trošku něco jiného. Co si myslíte o návrhu ministra Dobeše zrušit některé střední školy? Já to o tom moc nevím, no. Já si myslím, že by školy se měly rušit sami tím, že budou špatný a rodiče tam své děti nebudou posílat, co se týče středních škol, čeho to rozhodují spíš rodiče, abych to nechala na trhu. Čiže kvalitní školy se udrží a špatný tam prostě umřou na úbytě. Nezasahovala bych do toho ze strany státu. Myslím si, že to není jako dobrý nápad, že určitě je potřeba, aby bylo víc těch středních škol než míň. No podle mě se musí udělat nějaká prognóza nějakého demografického vývoje, aby se to nerušilo a pak zase se neutvíraly nové školy, čili je to otázka jako na zvážení nejprve, aby se nestalo to, co se stalo v případě třeba mateřských škol. No, musela bych slyšet tomu nějaký argument, abych mohla prostě si udělat vlastní názor a zjistit se o tom něco víc, jinak prostě názor na to bohužel nemám. Jako proč rušit střední školy? Jako se nějaký efektivnění v okamžiku, kdy jsou slabší ročníky, je logický, nebo to, jak to bude udělaný? Záleží na to, co to je za školy, jaký obory to jsou. Myslím si, že se to nedá posuzovat jenom z hlediska, kolik žáků tu školu navštěvuje, ale co se na ní učí.